Takže čau lidi, mé jméno je to Ben TV a já vás vítám u takového speciálu za už 70 odběratelů, za což vám moc děkuji. A za když máme ten speciál, tak mi psali dva lidi a natočím Agar, tak jsme tady v Agariu a můžeme se pustit rovnou na tu hru. Přidali se nový, že si můžeme koupit skin, ale to já si nebudu kupovat. Dáme si nick to by jmen TV a půjdeme na Evropu a tak a zahrajeme si. Takže tady dneska by to mohlo být nadějný a jinak vám fakt moc děkuji za překročení jako fakt. No, prostě za překročení 70 odběratelů je to úplně neskutečný. Moc vám děkuji a tak. Takže vám moc děkuji. Tady se nám někdo rozpůl krásu, když jsem byl tak velký. No, každopádně. Vám fakt ještě jednou moc děkuji a jako speciál, já nevím, co říct. Ne, nerozpouli se, prosím. Dobrý, Obama. Jo, sežrali jsme Obamu. Fotbal. No. Ne! A teď konce rozpůlí, ona sežere mě. Já už to vidím. Hello. Jméně mě. Ne. Ach jo. Tak jdeme na to. Jdeme zkusit ještě třetí pokus. Hele, pojď sem. Můžete mi do komentářů napsat, jestli byste chtěli Agar s fanoušky, ale to byste museli sledovat moji fanpage, na jaký dávám třeba nahraný videjka a nějaký takový blbůstky. Takže si tam nezapomeňte se prostě podívat. Ne! Fuck, spoj se. Doufám. Tady bychom si mohli pobrat celkem takhle hezky v klidu. Nikdo po nás nejde. Banán! Ne! Jak to, že jsem ho nezožral? Hej! What? Co? Já už... Až spoj se! No, vlade, no do prdele! Ach jo! Bože! To je taková škoda tohle, co? Mě nezožereš, ty chuj jeden. Tak musíme trošku vyrůst. Je banán, jakýho jsme chtěli zožrať, ale tady se ze zdola nějak... O! Felix, come here! It's a revenge. Jak to, že jsem ho nezazdál? Hej, ten halo je skoro rychle jako já. Zožereme si tady ty kuličky malé. Nevím, jestli se dneska dostaneme na první místo. Mohli bychom pak jít na experimental.
Man mal Witzig an. It's just been it. I spent the last 2 weeks just been it. Iris, já nevím, jak se to čte. Projdeme tady. Jo, 1417 skore. Jo. Yes. Ale nejsme v topce. Hele, africká, ne, to není africká královna, to je americká. Ne, to je Alžběta. To je Alžběta. Tak po, nejdem po ní, ale jdem tady po Švédsku. Proč se mnou chcete všichni tým? Vy mě zradíte. Do prdela, tady nějaký velký. No je tak, to si teď jsem udělal velkou chybu. Spojíme se. Osmý! Yes! My jsme osmý! Osmý nejlepší! Jo! My jsme osmý. Yes! Osmý nejlepší na serveru. Jsme byli. Už nejsme. Hej, kam? Ty vole! Ty krávo! Jedu tam, ale... ten lol, ty krá... Hej, ten lol, fuck. Kolikáte je? Devátý. Já jsem devátý, jej. Iris, pěkně Iris. Ne, nejdu k tobě, Irisy. Já vím, co chceš udělat. Omg. Seru na tebe. Desátý na serveru, ale tam je Iris. Fuck you, Iris! Jdi do prdele! Já jsem ho nezožral. Já jsem vůl, proč jsem se rozpojoval. Ten Iris furt jde za... Hej, ty vole, on mě nažene ten Iris. No do prdele. Seru na to, já musím zdrhat. On se spojuje. Ne! Ne, prosím, ne! Prosím! Mikrodím! Fuck off! Yes, já jsem přežil. Vole, help me! Hej, zkusíme s ním tým. Nezožral. Yes. Yes. Jo, zežrali jsme Austrálii.
Ešte se nezdávame, my se nezdáme. Moon, ze spoda Moon. Yes, dalšího jsme zožrali. Já se nevzdám jen tak. Já chci dosáhnout toho prvního místa dneska. Koho pak to tu máme? Ale lele. Pojďte k nám, no. Chcete sežrat? Milá, já se jenom trošku sežerem. To vůbec nevadí. Vám se nic nestane. Mohli byste mi to dát, panele? No dělej, spoj se! Kurva, spoj se! Pojďte, panele! Lele, pojďte, panele. Pojďte k nám na operaci. Ono je rychlejší, ale my ho asi nezožerem. Jo, tak teď on udělal velkou chybu, protože já ho můžu, no tak ne. Zase. Je, osmička, pan osmička. Na to, že jsme už měli 1500 skore, tak bychom tady to mohli sežrat. Ty vole, on mě zase naláká a pak mě zežere. Já to znám. I sama. Oh fuck, někdo ze spoda. Je velký, není. Jo, pojď sem. On se spojí, vole, no jasné, on spoj se ty. Do prdele, spoj se, prosím, spoj se rychle. Hej, pojď sem. Pojďte sem, pojďte ke mně. Prosím, pojďte ke mně. Nějak se mě bojí ty lidi. Hele, tady jsem někoho viděl. Tady někdo byl. I sám, pojď sem. Jinak děkuju moc ještě jednou za těch 70 odběratelů. A tady to je vlastně speciál za těch 70 odběratelů, takže tak. Tady nějaký modrý, toho nezežerem asi. Nebo jo, toho bychom mohli zožrat. Jo. Tady je Putin. Putin, ty vole, ze spoda. Toha je ze spoda, někdo jde. Toha je, do prdele. Je, Bosnia. Tady ze spoda zase, ježiši, tady je nějak moc lidí. Ty vole. Ne, lele, tebe si pamatuju. Ne, já jsem byl tvůj kamarád přeci. No, nebyl, ale to je jedno. Ježiši, tady jich je. To je úplně neskutečný, kolik jich tu je. No, každopádně se nám celkem daří, už natáčíme skoro, no už natáčíme 16 minut. Tady je, hej, že bychom ho rozstříleli. On odjíždí, nevadí. Nevadí, on odjíždí. Ale, dejte mi to, tak mi to nedáte, jo. Do prdele. Ježiš, tady je nějaký první. Tady je ten první. A do prdele. Yes, pojď. Prosím, Niky, pátej. Kdybychom mu zožrali tu malou a pak tu velkou. Jo. Tak, dobrý. Aspoň jsme tomu Nikovi sežrali tu menší, ale on jde po nás teďkon. Ale dobře jsme ho rozstříleli, což je úplně mega super. A máme zase
150, 160. Skóre, což je mega super. A tak. No tak pojďte do mě, hoši, pojďte do mě. Do prdele. Jo. To je ten první. Ty vole, tak teď jsem dělal chybu. No, každopádně ten žlutej po mně jde, ale já mu zmizím, doufám. Tamhle zelený, lele, ne, lele, prosím, ne. Jo, dobrý, na mě nejde. Yes, zežral jsem ho. Tady je zase nějaký velký. Doufám, že to nebude Nick. No, do prdele, lele. Yes! Druhý na serveru! Jo! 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 Na Putina! Go, Putin, go! 4000! Yes! 4000! Víte, co to je? OMG, tak tady to bude speciál jak prase. Ale ubýváme i skoro rychlejš. Pojďte ke mně. Na malý se vykašlu. Ale na lelého ne! Ho nalákám svojí kůlkou. On mě chce rozstřílet, pán. Tak to jedem pryč. Ale... Kdo v pokoji, jak to tam pak máme? Pane! Vy byste mi chtěl sežrat, jo? No tak to se vám ale nepovede, no pojďte, no. No pojďte. My jsme první na serveru! 500 skóre ti fakt nedám. Já se tě nalákám. Oh fuck, fuck, tady se týmuje. Pojď. Ne, Šveden. Hej, ale já je zežeru. Tak pojďte sem! Pojďte ke mně, pojďte k tatínkovi. Do prdele. Šveden. Ich hajse. Yes, ale jsme prostě dneska jsme dosáhli, že jsme první na serveru, což je mega! Jo! Prostě úplně mega moc, úplně brutální, takže jsem úplně nadšenej. A jsem úplně rád, že jsme první na serveru. To je úplně mega moc a doufám, že se vám tady to videjko bude líbit, protože je to úplně mega speciál. Jo. Je, on do mě vlítnul. Jop, pojďte, já vás sežeru. Pojďte, musíme hlavně, když mi pomůžete. Ty kokote. Hej, díky, kámo, že mě feeduješ, ale... Pojď, já pojedu za ním tak dlouho, dokud se nespojím. Hej, feedněte mi tu moji kouli. Prosím, feedněte mi moji kouli. Ty chůni!
my life, nech mi! Ne, já si zemřem, ale stejně natáčíme už 23 minut. Prosím vás, fíjněte mě někdo. No, a už jsme asi dole. Yes, odjeli jsme mu. Tak ještě nejsme úplně... Dole, ale tady to zažijem! Ano! Jo! Zase se vracíme ještě do hry! Tak tady to bude ještě na dlouho. Oh shit. Ale fakt. Tady ta hra se nám dost vyvedla a já teďkon asi stejně zemřu. Já mu ji daruju. A on mě zožere. Ne, prosím. Nech mě žít. Jsme desátý, byli jsme první. No nevadí. Tu prdele, no tak nic. Tak už máme jenom 800 skóre. To vůbec nevadí, Putin je první. Ale počkat. Moment, to bychom mohli mu ještě sežrat. Moment, tomu ještě sežerem. Já s ním zkusím tým. Budeš tým, Putine. Nebo se rozdělíš a zežereš mě. Nevadí. Hej, dík. Putin... Pojď, Putin, já tě feednu. Pojď. Já tě feednu. Já půjdu ze zádu a feednu tě, jo? Putine, pojď, my to ještě dotáhneme. Tenhle let's play asi bude mít 30 minut, ale bude to úplně mega krutě suprovsky. Hej, pojď sem, tady je! Fíni ho! Fidně toho, prosím vás, fidně... No nic. Já si myslím, dneska jsme se nám to povedlo. První místo, 4794 skóre. A hráli jsme 22 minut, což je celkem dost. A já si myslím, že by to pro tenhle speciál stačilo. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Já se s vámi loučím a čusák, busák.